To tady máme, ne mladý, něco je mladý. Zase tak mladý to není. No nic, takže čau, já tam vás vítám u nového Fadlogu. Dneska tady s červeným krasavcem KCH Magnum 260. Navýše na 300. 300-310 koní. Mlč, rádio. A zase mám Wilton, musím platit na balíky, 18 tunů a frčíme na pole, se náš nebo Vojtěšku, sklízíme Vojtěšku, tam kámoš lisuje. Máme půjčenou Forteru, fungovku, protože tam ta Fortera už po druhý začala voda týct. Takže nejspíš bude fouklý pej těsný pod hlavou, říkali. Takže se odstavila a jeli jsme pro jinou. Tak si teď tamhle kolega lisuje páč, má svýho kejze v servisu. Maxuma 145. Se pomalinko na NS a pole. Jinak Magnum má převodovku. Au, tady vždycky jako díra, teď mi spadl telefon, výborně, super. Tady mi spadne vždycky, já jsem vždycky na stejné místo, ale vždycky mi spadne stejně. Tak, převodovku, power shift, 19 kvaltů dopředu. Já teda jezdím na ruku, můžete teda jezdit jakože na nohu plyn. Ale já jezdím, teď jsem se jak zvykl na to jezdit na ruku, taky pohodlnější. A je možná i víc, jakože skrz cit je to lepší. No, rovný to pole úplně není. No. Tak, manipulátor GCB 540 na 70. Tak. Aha. Jedeme z kifidu. Tak. No, děláme 130 balíky. Mohli bychom dělat i 150, ale z toho důvodu, že tam máme malý nakladač, jak na jednom kraví, tak i na druhém. A ty by to nezvedly, tyhle ty senážní balíky, které mají kolem, abych nekecal, 700 až 900 kg, záleží podle toho, jak je ten materiál mokrý. Záleží podle toho, jak je materiál mokrý, takže dáváme 130 kg, až to v klidu ty dva manipulátory zvednou, malý. Až to pak s tím krmijou, do krmáku to dávaj. No, je tady prostor takzvaně jako kráva, což se mi hrozně líbí na traktorech, protože třeba v Pumě, když máte Pumu, nebo nějaký takový podobný traktory, Optum, tak má taky jako menší kabinu, se mi zdá. Bo Optum má možná tu samou, jako má Magnum. Teď si nejsem úplně jistý, to bych chcel. Jestli to někdo z vás ví, jak to je s těma kabinama u Optuma nebo u Magnuma, jestli to mají stejný nebo jiný, tak mi to napište do komentářů, ale vím, že 100% Puma má tu kabinu menší. A tady máte prostě prostor, jak krávali, úplně jako roztáhnete ruce, jo. To je bomba. Jo, tady si třeba můžete dát. Otočíte si sedačku, když třeba děláte nějaký polní práce, můžete orba, podmítka, setí, i lisování klidně, jak to má, takhle se otočíte. Jo, v těch nových John Deerech mají takhle ještě takzvané na hádle je. Mají daný na hádle a kde je prostě pohodička. Sluníčka, moc šikovná věc, mají tady, mám na boku. Je vepředu třeba, když pak diskujete cokoliv na poli, jak se stáhnete, když nepotřebujete koukat do zrcátka. Klimatizace tady funguje parádně. I navigace od AG Leader Technology. Tady jsou pak, to je na sečku, na Kinzena. Jsou různý to. A jinak se to pak řídí přes tohle sečku a i pomocí displeje tady na monitoru od traktoru. Tam pojedu. Teď nemám čas, Kájo, za chvilku ti zavolám.
Takže tak. To je reverzel klasika. To znáte z Caseu, od toho z Holandu, takovýhle reverzor. Jo, tenhle traktor je v plný výbavě, takže co tady, co mohlo být, tak to má. Má to závaží v kolech, má ty závaží kola zevnitř, plný závaží vepředu. Co na tu dobu dřív mohlo být, tak to bylo osvětlení maximálně, co bylo. Jakož to je nějaký, já nevím, modelový rok 2012. Mám za to. Takže to, odklácí prostory nějaký tady jsou, tady máte odklácí prostory ještě tady. A vlastně hromadu prostoru, že tady, prostě tady si můžete klidně ledničku nebo nějaký takzvaný kyblík na věci nebo nějakou cokoliv, co vás napadne, tak tam prostě můžete hodit a je to prostě ta vysílačka, samozřejmě standard. Takže tady máte takový malinký čurko na dálkový, na směrovky a na houkačku takzvaně. O, tady je ovládací panel, že loketní opěrka, že je to 4 hydraulické okruhy. A jestli ještě můžeme podívat, dvojka, 4 hydraulické okruhy, tady si můžete nastavit časovač, jo, jak to průtok a tak různě. A tady máte všechno možné u závěrku, předek, zamknutí odpružení nápravy, tady máte pak nějaké nastavení otáček, jo, že máte nastavené nějaké vyhodnoty. Tak můžete, to si třeba pak používáte, třeba já nevím, při setí tu máte třeba, nebo můžete mít na rotačku, na cokoliv. Tak si prostě tady kliknete a automaticky máte prostě nastavené otáčky, které chcete na tu mašinu. Vývodový hřídel, páka, dáte plyn, tady máte pak vzadu kůle, kůle. Abyste nemuseli reverzorem, tak smačkete vzadu tlačítko a tady si přehazujete pojezd dopředu dozadu, zvedání ramen a tady máte hydraulický okruh, myslím jeden, nebo jo. Říkám to dobře? Myslím, že jo. A tady jste normálně kvaltuje, potatí, že jim puf. Tak, a mi bude mi naloženo, takže my to půjdeme přikurtovat. Radši to kurtuju, protože to je jistější. Dobrá, tak. Vezmem si rukavičky, které mám tady. Tak. Máme tam spodní řady po 6 balíkách, takže na dole jich máme 12 a 5 je 17, takže jich tam máme 17, mohli bychom ještě dát sem klidně, jo. Říkám se to dobře, že jo, 12 a 5, jo. My jsme ještě dávali pak sem a sem, ale zase to je zbytečný, zbytečný zatěžovat, protože je to těžký, no, ty scénářní balíky jsou těžší. Tady máme kurty. Tak, vytáhneme ty kurty. Když budete stahovat kurtu, tak nechte tímhletím háčkem to dávejte ven. Jo, za prvý se to líp hází a hlavně se to někam uchytíte a pak hodíte. A furt je to lepší, když na někoho spadne kus toho ty kurty, než aby na ně, aby mu spadl na hlavu tenhle hák, jo. Takže já si většinou, když mám balí, tak si to hodím odtud, ale většinou si to házím až tady odtud. Odmotám si trošku. Někdy se mi to povede, že hodím hezky, a někdy úplně na prd. Teď se mi to povedlo. Takže úplně super. Opatrně, tak. Někdy se kurtuje za tyhle, ale většinou to mějte co nejméně překřížený. A já to většinou dávám takhle za tohle. Tak, vezmeme ráčnu. Jinak mám tam, co to je tohle, 12 metrová, ta asi 12 metrová kurta. Jo, někdy se dává ještě balík sem, ale záleží na jaký máte rozměr balíku. Kdybyste měli 150, tak to máte jen tak. Pak zase 140, myslím, že se možná dělají i 180, ale nejsem si jistý. Ale tady děláme teď, tyhle ty děláme 130, slámu pak děláme 150, protože slám je přece jenom lehčí, že jo? Takže ta se dělá vo fus. Ne,
se dělá offous větší. Já si to radši kurtu, ono sice je to těžký, ale je to jistota. Když můžete, tak si to prostě zakurtujte. To jde prostě. No, mohl jsem to vzít tudy, má pravda, ale to tady nevadí. To ničemu nevadí. Tak. A ještě lze si na tenhle vůz připojit a jestli můžete dát závěs. Vyvedený okruhy na brzdy jsou dvoukruhový, elektrika tady taky. Takže pokud máte třeba i takovýhle výkonný traktor, tak není problém zapřenout za to dva tyhle Wiltony, nebo třeba například devítku. Tenhle těžký polní traktor to v pohodě ubrzdí. Takže se nemusíte bát, že byste to neubrzdili. Tak. Jo, už se myslím, že na mě doklepe. Jak máme ohnutou tudu, no, otočenou sedačku, tak to tady klepe na tohle. Tak. Se ještě utřu. Jo, jak říkal, tady je hrozný prostoru, batoh jsem v klidu a všechno sem dáte do tohohle. Do tohohle. Do tohohle traktoru prostě. Jo, pořádná sedačka, když máte někoho spolujezdce, tak prostě nebude mít nějaký stisněný šup. Nemusíte se rozdílet přes spojku, ale když je plno, ještě si zapnem předek, radši, to je minulé, předtím jsem zahrabal. Tak. Jinak světla, parkovačky, tady máte pracovky, tady. Tak, tohle máme, přikurtováno máme. A můžeme razit, takže máme si provoz. Jo, tady nám to počítá spotřebu paliva na kilometr, aktuální spotřebu na hodinu litrů. Takže tady je kolik máme obsah v nádrži, kolik máme momentálně, jsem natankoval nějakých 320 litrů. Máme tam 545. Ten traktor má 9000 motohodin. V zimě byl dělaný motor, takže by to mělo chodit jak hodinky. Tady máme zátěž motoru, která je momentálně na 8%, když přidám, tak prostě kdybych pak jel třeba do kopce, tak tam bude prostě 110% třeba například. Tak, asi ten předek bude potřeba už. Tak. Jinak to má jako dobrý basy ten traktor. A to, že to je jako starý ten, starší traktor, který má 4 reproduktory. Takže nádherně to jako, fakt to jako hraje dobře. Jako, a jsem byl překvapený. No je. Slibuji, že nebudu pít samozřejmě. A kolik máme? Máme 13 minut, krásný čas. Tak. Samozřejmě bych to mohl tát klidně menším traktorem tenhle podval, ale jelikož vlastně nemáme, teď momentálně se začali senážit řezačkou, takže ostatní technika je vlastně potřeba jinde. A prostě stejně se jezdí daleko a zároveň je to menší spotřeba, protože že jo, méně výkonný traktor se s tím prostě trápí a tenhle traktor prostě jde to lehčej, jde mu to lehčej, lepší do kopců, když máte pak třeba, nevím, třeba 135, který je 4 kvát, má tam ještě po zatížení potom, tato prostě furt rve naplno, ale jestli ještě ukážem teda, jo, já jezdím na ruku, takže řadím to tam. Někdy se rozjíždím pomalit, někdy rychleji, to záleží na každém, jak si to, na každém uvážení. Jo. Když řadím, třeba tady tam je, mám 18, tak tam klidně dělí 20 otáček, dám 19. A takzvaně, když dovrším rychlosti 40 km, 42, 41, tak nějak CA, tak to takzvaně spadne do eko módu. A aby se snížila spotřeba paliva a aby prostě ten motor nejel furt na plný otáčky, tak to spadne nějakých 17 otáček a drží se to při 17 otáček a jede to furt 40 km/h. Takže se šetří jak traktor, palivo se šetří, jo, trošku ubrzdíme. Kdybych nechtěl jezdit v zimě, to by to hezky houplo.
Jo, vidíme krásně, jak to kolem těch 1700. Jednu spolušku podíváme na 18 a hned je to i nad těch prostě 2000. To potřebuje výkon, dáme tam 19. Dovrší to tý stanovené rychlosti a motor se ustálí na těch 1740-1700 otáček za minutu. Jo. Ani vám to pak nepřijde, že jedete tak rychle. Nebo rozhodně mě to tak nepřijde, že jedete tak rychle, protože je to tichý. Je to tichý a jste vysoko a nepřijde vám, že jedete tak rychle. Kor na hlavních silnicích. A hlavně to kurtujte, protože nikdy nevíte, co se může stát. Může to být vlastně fajn, je to senážní balík, je to těžký balík. Je menší pravděpodobnost než u slaměného balíku, že to prostě může spadnout. Ale ta jistota prostě je kurtová, protože nikdy nevíte, kdy budete brzdit. Chytnete nějaký výmol blbej. Nedej bože, tam bude prostě nějaký člověk, auto, cokoliv. Zbytečně si zaděláte na problémech, takže a i kvůli policajtům, protože ty není prostě pak už sranda, když to člověk nemá zakurtovaný. A nedej bože, nepřál bych to nikomu, aby se něco stalo, protože pak jsou zbytečný problémy a člověk z toho má trauma do konce života. Takže tak. Hodně lidí si myslelo, že tu Forteru mám na pořád a prostě, jak jsem už říkal v prvním videu i v druhém videu, je půjčená, mám ji jenom půjčenou, protože momentálně nám prostě chybí jeden traktor. Uvažuje se o nějaký koupi nějakého traktoru, takže proto tady je ten traktor. A takže tak, že nebudu přece rotačku tahat, 3 metrovou rotačku, nebudu tahat i s 300 konivým bejkem, že jo. Takže z toho hlavního důvodu. Ježišmarja, jsem vůbec neviděl v maskáčích. Jo, dobrý je u tohle, jestli vlastně podřadíte, jo. Jestli brzdíte třeba, když jedete z kopce, nebo když také třeba dojíždíte do křižovatky a ne úplně, že byste chvátali, že byste potřebovali to. Tak si prostě podřadíte a přibrzdíte si motorem, šetříte ty brzdy, jak na traktoru, tak i na vleku. Jo, takže se šetří krásně. A do tý křižovatky krásně dojedete. On tam, tady to je 135, jak jsem mluvil, taháme stejný počet balíků a prostě do kopce tady, já tady jedu 36 a on tady jel prostě 10, no. Jo. Ten prostě to, že prostě ten větší výkon je znát, což každopádně, ale i samozřejmě ta úspora paliva, úspora času, jelikož prostě člověk vyjede rychlejc. Jo. Tak, musíme pomalu přes ty kruháky, protože nerad bych, aby to bylo někde hozený bokem. Hodíme blinker. U toho se mi tady líbí, že to je jak u auta. Hodí blinker, jedu, potáhnu trošku volant a přestane to blikat. To je paráda, je bomba prostě. Jo, ale jak se ještě vrátím k tomu, je to nepoměr, jasný, je to nepoměr 150 koní. Prostě už je to starý traktor, už tam je nějaká generálka. A poměřovat s tímhletím 300 koním Rafanem, který má nový motor, nebo po GO takzvaně. Ale spíš chci poukázat na ten fakt, že prostě co se týče té efektivity práce a ušetření nějakého paliva, nějakých peněz, tak prostě tam je potom znát, jo. Tady jsem taky jel a pak jsem mu předjížděl tady ještě, než skončil ten připojovací pruh. Tak ještě jeď, já se jsem zařadil do pruhu. Tak. Máme zatížení motoru na 114%. Jo. Ta rychlost tam je kolem 40 km, což je prostě bomba. Jo. Máte plnou fůru a jede se prostě. Po té hlavní to prostě je bomba.
Jo, aktuální spotřeba paliva na hodinu je 48 litrů. Spotřeba paliva na kilometr je 0,8 litrů. Aktuální samozřejmě. A proklus samozřejmě ani nemáme, že jo. Jo, co takhle nějakou muziku? Jak to nic nehraje. Já doufám, že se vám budou videa líbit. Nevím, jakým intervalu videa budou. To uvidím, nechci to nějak hrotit, nechci to nějak střílet. Protože je sezóna a hlavně už hrozně moc lidí natáčí tyhle vlogy, takže abyste prostě, jelikož to nemůžete stíhat ode všech, vím, že je tady mnoho lidí, co kouká na hodně tvůrců a nemají šanci to prostě stíhat zhlédnout, jelikož prostě ty vlogy, to je 20-30 minut, některý hodina a chápu, že prostě nikdo nebude se celý den u počítače poslouchat lidi, jak prostě mluví, jo? Je tak. Na léto se Slovakia Tour nekoná letos, to jsem, myslím, už jednou videu zmiňoval, takže uvidíme, chci se pojít podívat za Andrejem. Díky, zdraví Andrej, ahoj, do Malacek, jakož to je krásná rodina John Deere, John Deerácký podnik nazvaně. Koubiči, zdravím, Aleši, ahoj, když Aleši neví, ty se na to podíváš, ale pošlu ti odkaz. Lukas Agro, zdravím. A další lidi, další fan lidi, oni vědějí. Ne, nevědějí. Ale rozrostla se ta komunita těch lidí, co to točí a bude se rozrůstat dál. Vím, že se prostě ta komunita bude rozrůstat dál, protože vidí, že prostě to lidi točí, že to fanoušci nebo takzvaně sledující mají rádi. Takže to točí budou. To samozřejmě jako správně, zase na jednu stranu vždycky nějaký takzvaný trend, který se rozmohne, nebo jakože se rozmohl takovýhle trend těch vlogů. A to je hustý, co? My se tady jedeme 40 km hodině a máme těch 17 otážek a já tady mluvím úplně potichu, normálně, jakože se někým bavím. A myslím si, že mě krásně slyšíte, si myslím. Jo, že krásně odlučená kabina. To prostě bomba. No, abych se vrátil k tomu, takže jako prostě teď těch lidí přibývá, bude přibývat. Ale jediný nevýhoda je to, že prostě takzvaně Československo je ve finále malá komunita, nebo to jsem řekl, nebo takhle. Není to třeba, není tolik lidí, co to sleduje, jako třeba v Polsku, Německu, Rakousku, jo. V Polsku přece tam je prostě mnohem větší počet lidí, co to sleduje, že jo. Takže to. Že tak, ale i na to, jak jsme prostě dva malý státy, tak prostě dokážu sám udělat krásný zhlédnutí na těch videích, jo, na těch komentovaných, těch českých videích prostě. Já tam na tom videu mám přes 250 000 na vlogu prostě. A je tam Zetor prostě a je to jako, to je bomba, jako to je úspěch prostě, to je na zemědělský poměry, jako co se týče český zemědělský poměry. To je prostě bomba video, to prostě jsou zhlédnutí vlastně, jo. Už těch 10 000 zhlédnutí už je prostě jako na zemědělskou techniku prostě bomba. Světově ne, ale když si to vezmete prostě v měřítku Československo, tak prostě to je jako raketa. To je raketa lidí prostě. Ale to jsem asi odběh úplně od tématu. On jsem vám chtěl prostě ukázat, že jsem si zase konečně vyzkoušel nějaký jiný stroj. Je paradox to, že tenhle ten Magnum s powershiftovou převodovkou 260, taky rok výroby 2012, nebo vlastně modelový rok, tak mají v Kochánově. A na něm jsem taky prostě, mě to obsluha půjčila, jo, tenkrát, když jsem byl ještě vlastně malý, šel jsem do prváku. Si to pamatuju, že jsem se sběrákem, prostě mi to půjčil a jezdil jsem. Jo, a člověk by nevěřil, že po třeba 5 nebo takhle, 8-9 letech prostě bude se jet v takovéhle mašině, jo. Prostě bomba. Jo, a je jedno, jestli to je zelená, nebo jestli to je červená, jestli to je Zetor nejlepší, ale to kupujte, merch kupujte, Zetor nejlepší, jo, Zetor nejlepší, to kupujte merch, jo.
www.fanfan.cz, kategorie Instagram, YouTube. A je to jen tak mezi řádku. No ale je prostě jedno, jestli to je taková značka nebo taková, každý si najde nějakou, každý si najde tu svoji, která mu vyhovuje, která prostě mu sedne, je s ní spokojený, ať už díky servisu, ať už díky rychlosti náhraní dílů, což samozřejmě servis, kvalita stroje, prostě je s ním spokojený, co to prostě s tím, nebo co ten stroj nabízí, tak je s tím prostě spokojený, stačí mu to. A někdo prostě miluje John Deere, nechce nic jiného, což chápu, to je jako s telefonama, Android a iOS, prostě od Apple. Já jsem měl taky Androida a říkal jsem, že bych si nikdy v životě nekoupil jablíčko, pojebané takzvaně. A pak jsem kupoval drona a mobil mi to neutáhl. Tak jsem si koupil iPhone 6 a od té doby už jako... Už bych nechtěl nic jiného, protože ten operační systém, to iOS je prostě super, jo. Mám tablet ještě od Apple a všechno propojené, fotky, co mám v telefonu, mám to propojené s iPadem, takže když něco vyfotím na telefon potřebuji to na tabletu, tak si to z iCloudu hezky vezmu a automaticky se mi to synchronizuje. Prostě bomba. Sice tam jako ano, platíte značku, ale prostě ta plynulost toho telefonu, foťák, nádhera, prostě bomba. Jo, někdy to prostě je lepší, jak normální foťák, nemáte foťák, nevadí, máte tady telefon. Video to samý, jeden vlog se natočil jenom na iPhone, to zapadnutí s Pavlou, jenom se to natočil na iPhone, jo. A má to přes 4 milionů zhlédnutí, takže. Nebo když byste sledovat třeba Jezera 2000, alias Matěj Černý, tak ten točí videa z DJI Mavic Mini a z iPhoneu, nevím jestli má 7 nebo 11, teď si nejsem jistý. Ale prostě ta kvalita je výborná, on to ještě má stabilizátor, takže to hezky šup, jo, dá tomu tu práci a prostě, jako kdyby měl kameru za 23 tisíc, jo. Takže jako takhle to prostě, jako je to mega a je to hustý. Takže tak. Takže já doufám, že se vám Farouk líbil, myslím, že pro dnešek by to stačilo. Do dalšího vlogu vám asi dám balení a tohle, vykládku, což nevím, jestli budu teda dělat já, ale uvidíme. Takže doufám, že se vám Farouk líbil z tohohle červeného krasovce, pokud jo, tak určitě dávejte lajky, odběry, pokud tě něco zajímá, tak se ptej. A sdílej určitě, pokud mě chci podpořit na PayPal, můžeš, určitě odkaz v popisu. Pokud chceš nakoupit nějaké oblečení a být takzvaně stylovej, tak určitě nabíhej na farfan.cz, mám tam oblečení na v sekci YouTube Instagram. Má tam ještě Johnny Urban alias Czech Farming, takže kupuji od něj. Podporuj kvalitní tvorbu jeho, která za to stojí. A mějte hezký den a u dalšího fanouku se mějte a star.